A vítáme vás u našeho dalšího Sportbat podcastu. A dneska tu s náma je biatlonistka Terka Vinklárková. Ahoj Terko, děkujem, že jsi udělala trochu čas. Čauky, taky děkuju. A začneme trochu netradičně. Poprosili bychom tě, jestli bys to mohla představit sama. Představ si, že vlastně posluchači tě neznají, tak co bys o sobě řekla? Tak, v prvé řadě možná, teda samozřejmě věnuji se biatlonu vrcholově a možná netradičně bych zmínila, že jsem z Brna. Vlastně to je asi takový můj unikát možná v biatlonu, že se často lidé diví, jak jsem se vlastně k biatlonu, k zimnímu sportu dostala z Brna. A dál studuju na Masarykově univerzitě na sportovní fakultě management sportu, teďka už navazující studium druhým rokem. A tak nějak tohle asi jako nejpodstatnější bych řekla. Tak ještě doplním, že jsi účastnice mistrovství světa v Německu, kde se vlastně letos konalo mistrovství světa a byla si součástí české štafety, která se umístila na 7. místě a také v pár týdnů zpátky se umístila na skvělém 3. místě na letní mistrovství světa na Slovensku. Takže ještě, už to je asi všechno, tak můžeme pokračovat dál. A Jo. na začátek bychom dali takovou naši signature otázku, jelikož oba dva jsme sportovní nadšenci a oba hodně cestujeme, tak během našich cest vyhledáváme různé sportovní eventy. Chtěli bychom se teda zeptat, který sportovní event si navštívila v minulosti a hodnotíš ho jako ten nejlepší. A potom doplňující otázka, na který vysněný event by se ráda v budoucnu podívala. Ty jo, já jak skoro nemám vůbec čas, tak nemůžu si vybavit, kdy jsem byla nějaké jako vyloženě veliké sportovní akci. No, možná bych se dostala k tomu, k čemu, nebo na kterou akci bych jako chtěla jet a to určitě se fakt podívat. Teďka je to docela v kurzu a hlavně vlastně přítel to sleduje, takže určitě na nějaký Grand Prix jako Formule 1, na Hmm. nějaký závod pravděpodobně do Monzy nebo někam do Itálie, tam nám doporučovali, že je to moc hezký, takže to je takový úplný svět, vlastně, nebo já teda považuji, jako že ten motorsport je vlastně úplně něco jiného, než třeba já se věnuju, že jo, sportu, nebo jakoby, mm, co se týče toho maximálního fyzického zatížení, tam to zase úplně spíš jde o něco jiného, jakože o ty přetížení, já nevím, co všechno, jako přesně, že se vlastně u toho zadýchají ti sportovci úplně jinak. A Mhm. takže to a vlastně v minulosti, já nevím, já si fakt jako, tyjo, teď z nějaké velké si vůbec nemůžu vybavit. Já jsem naposled byla vlastně asi na hokeji, na extralize, normálně vlastně české v Liberci a bylo to jako hrozně fajn, protože jsem vlastně z Brna, jako z Brňačka, tak jsem na Kometě byla vlastně jenom jednou, protože tehdy, to bylo už někdy hodně dávno, kdy nás tam vzal taťka a ještě nějaký lístky, kde jsme moc jako neviděli, vlastně tehdy to bylo pro nás takový i jako dražší, jako méně dostupný. A jako jsem ráda, že jsem tam jednou byla, protože je asi ostuda nebýt, nebo ne, možná ze světa sportu je ostuda, možná nejít na Kometu, když jste Brňák. A takže vlastně asi ten hokej. Jinak si fakt nevybavuju teďka nic moc A většího. najdeš si ve volném čase nějaký prostor na sledování dalších sportů? Říkala si ten hokej, formule. Jo, no já, jako takhle, já vám, já musím se vlastně přiznat, že já sport moc nesleduju. Opravdu jsem Mhm. sportovec, který je jako spíš takový pasivní fanoušek, nebo jak to říct, vlastně, že jako tím, jak ten sport dělám, tak prostě jak si nemám potřebu už moc ho úplně sledovat v televizi a spíš se jakoby chci odreagovat a dostat se právě z toho světa sportu nikam jinam, ale jo, určitě spíš právě, že mně přijde, že to sleduju tak jako pasivně, než že bych vyloženě čekala na nějaký události a vyloženě jakoby na start nějakého zápasu nebo závodu. Dobrá, tak Ináč díky. na Monze som bol s partiou s kamošmi pred rokom, takže kľudne, keď budeš potrebovať poradiť alebo aj pomôcť s lístkami a tak ďalej, tak vlastne kontakt na seba máme. Tam určite doporučujem si priplatiť potom za nejaké tie tribuny, lebo my sme šli tam máš ako rôzne tie cenové
relácie a my sme si kúpili tú najlacnejšiu, čo máš ako také tie miesta na stania a tá veľká cena začína, myslím, okolo 3. a okolo 9. ráno, už obrovské rady a všetky dobré miesta zaplnené. Takže potom... že si myslím, že to je super vícedenní akce, jakože vlastně tohle je opravdu takový sportovní event, který by stál za to, že je to vlastně takovej trošku festival, nebo jak to říct. Jo, to určite. Dobre, tak prejdeme k takej tej prvej oblasti a ty si to vlastne načrtla, že si taký ten unikát, že si z Brna a robíš biatlon. Tak ako sa toto rodilo? No, je to vlastně, je to jako hrozně jednoduchý, ale tak jednoduchý to nebylo. Z mýho pohledu to bylo vlastně teďka, co jsem se bavila i s rodiči, tak často nastěňuju, jak je to vlastně, jak to není složitý si dostat jako z Brna tady vlastně na svět, jako českou světovou špičku, myslím, nebo prostě do reprezentace. No, začala jsem tak, že jsme s bráchou samozřejmě to sledovali teda jenom v televizi, ten biatlon, a on pak vlastně začal na nábor, přišli jako trenéři právě z brněnského klubu KB Střelka Brno na nábor jako na bráchovou základní školu přišli a on to vlastně jako říkal, jo, to je super, že vlastně ani nevěděl, že je v Brně nějaký biatlonový klub, tak samozřejmě se tam hnedka přihlásil, že začal chodit na tréninky a tím, jak já jsem byla tak nějak o 3,5 roku jako mladší, tak jsem tam prostě přicmrdávala, začala jsem tam taky chodit, protože vlastně jsme ten sport jako měli rádi spolu, takže, nebo já obecně asi bráchu následovala skoro ve všem, tak jako do nějaký puberty, kdy se začalo jako dělit ty naše zájmy. A takhle jsem asi začala, že jsem vlastně začala v tom brněnském klubu, tam to bylo hrozně fajn, takový rodinný a tím jsem možná si vybudovala tu lásku k tomu sportu nebo k tomu biatlonu konkrétně. A bylo to takový, že vlastně na sníh jsme se dostali jenom o víkendech, kdy jsme jezdili do Nového Města na Moravě, což máme asi něco přes hoďku jako autama. A to jsme se vždycky vlastně po škole zbalili s trenérama, třeba kdo rodič nějaký mohl, tak pomohl jako s dopravou. A takhle jsme se vždycky dopravili na večerní v podstatě trénink, protože v zimě už byla vždycky tma, když už jsme přijeli. Jo. A pak jsme odjížděli a v 9 hodin třeba jsme přijeli domů, když se zadařilo a vlastně moc ani třeba na úkoly nebyl čas, takže to bylo takový v tomhle složitější. Nebo takhle teď jsem vlastně říkala, že když jsme se vraceli takhle jeden den, tak to jsme jezdili vlastně jeden den v týdnu, třeba v úterý, ale jinak ty víkendy jsme tam bývali často. To jako pak samozřejmě na přespávačku a tak. A takhle vlastně nějak jsem začala z toho Brna. A samozřejmě vlastně tím, jak to, pro mě to bylo hrozně jednoduchý, protože mě vlastně vždycky někdo někam dovez, někdo mi něco koupil, abych mohla sportovat, ale vlastně pak z hlediska toho finančního jsem vlastně se teď bavila s rodiči s nějakým tím odstupem, že to opravdu nebyla jako sranda, že rodiče jako nepřišli jen tak k nějakým penězům, prostě, že by jim někdo dal něco na ruku, takže vlastně to byly jako jejich nějak to říct vytržené peníze a vlastně vážně do nás investovali a hrozně jako s bráchou jsme jim za to vděční, že nám takhle jako plnili ty sny, který třeba byly vlastně docela dost jako nákladný v té době. Super. A ako to teda prebiehalo, to financovanie? Bolo to vyložené len z tej rodiny a nejak sa to v čase mení? No, teď už třeba, když to jako stáhnu na ten biatlon, na ten brněnský biatlonový klub, tak už je to, jako už jsou ta podpora toho svazu určitě větší, bych řekla, nebo jako vlastně jako pořád tam, a teď vlastně ano, jsou tam i nějaký jako investoři, nebo kteří sponzoři spíš v podobě těch tatínků, jako od těch dětí, co tak jako vím externě, takže jo, to jako tak v dnešní době mně přijde, že už jako finančně je to lepší jako v každé oblasti, nebo v té oblasti sportu minimálně biatlonu, každý klub už se má určitě líp, takže tehdy to opravdu bylo takový, že jako měli jsme vlastně zbraně, jsme měli půjčené od kraje a jinak vlastně členské příspěvky, z toho se vlastně platilo to, co trenéři jako nějak uvážili, co bylo vhodné pořídit a pak samozřejmě nějaký jako veškerý náklady na soustředění a lyže a materiál, jakoby kombinézy, prostě vlastně všechno, co jsme potřebovali k závodění, tak se muselo financovat jako tak nějak z domu. Jo. Ja teraz kúsok preskočím a mňa strašne zaujíma, že aké máš trebárs obľúbené stredisko biatlonové, že kde jazdíš najradšej? Asi typujem, že to bude Nové Mesto, nie? Nebo? Z Česka myslíte?
Kľudne celý Nebo, svet. Celý svet. jo, no jo, tak když vlastně to stáhnu to Česko, jako musím říct, že i co se týče porovnání s tím světem, ale tak mám samozřejmě nějaký vztah k tomu novému městu, tak to určitě mám z těch svěťákových středisek hrozně ráda. A jinak v Česku asi určitě Nové Město a Letohrad, tam jsem vlastně vyrůstala, tak to asi bych řekla, že k tomu mám největší vztah, ale musím říct, že a teďka často vlastně trénujeme v Jablonci nad Nisou a tam tak už se mi to omrzelo trochu, jak jsem tam ty roky musela být teď fakt často, ale vlastně dřív jsem to taky měla moc ráda třeba v těch žákovských kategoriích. No a třeba ještě, když Jilemnice má nějaký středisko vlastně biatlonový, nebo nějaký má středisko biatlonový, tak tam zas musím říct, že jsem se tolikrát nepodívala, ale taky se mi to moc líbí. Jakože v Česku mě přijde, že těch zázemí pro ten biatlon je fakt hodně a fakt hezkých. No a když to řeknu v tom světě, tak doteď byla asi jako nejhezčí středisko mi vždycky přišlo v Itálii právě v Anterselvě. Já jsem na tu Itálii trochu vysazená. A teďka ale vlastně jsem minulý rok byla na posledním svém poháru, na posledním kole světového poháru v Norsku v Holmenkollenu, vlastně v takové mece zimních sportů bych řekla. A tam to teda bylo opravdu, skoro bych řekla, že to asi předčilo i tu Itálii, že tam se mi to vážně líbilo, to bylo vážně skvělý prostředí a to závodiště, jako. Takže tak. Ja som sa chcel ešte ináč dostať k tej Anterselve, pretože ono sa vraví, že to je vlastne stredisko, ktoré je vo vysokej nadmorskej výške, nie? Je tam cítiť ten rozdiel reálne, keď bežíš, alebo je to len takéto, že čo my ako lajci a fanúšikovia dostaneme v tej televízii, že to tak je? Já si myslím, že určitě, nebo my většinou procházíme nějakou aklimatizací, jakože bychom měli být připraveni na tu adaptaci, na tu vysokonadmořskou výšku, ale ne tak třeba úplně v běhu, ale vždycky to hodně pozoruju na střelnici, že vlastně si musím hrozně těžce si zvykám a dlouho na tu střelnici, kdy on se třeba ten příjezd na střelnici zrovna té Anterselvy úplně nezdá, že by byl nějak do kopce, je spíš jako vlastně na rovině, ale dělá to hrozný divy a právě, že vždycky, když tam přijedu, tak ani ne, že bych byla nějaká extra zadýchaná nebo rozklepaná, ale prostě vnímám to, že ty rány, které bych normálně řekla, že prostě spadnou, tak nespadnou a myslím si, že je to dost tím takovým tím vlastně tím třetí, no, jak to říct, vlastně ano, že ta nadmořská výška má prostě vliv na ten organismus. Takže tak. Fajn, dobré. Čo nejakej Ako ja, jak si to predstavím, ten biatlon, tak že je to strašne ako keby mentálne náročný šport, pretože je tam ako hromada vytrvalosti, neostalý trénink, zároveň je tam taká tá jemná motorika, že vo forme strelby, jak sa s týmto vyrovnávaš, alebo ako prebieha tá príprava, povedzme, je to rozličné počas sezóny a teraz v lete, alebo je to stále taký ten jeden cyklus, ktorý sa opakuje? Jo, určitě jako v základu ten cyklus se jako opakuje, to je určitě jasný a přibývají třeba, my vlastně začínáme trénovat někdy od května, nebo od května se začínáme hodně věnovat té střelbě, v podstatě celý květen jí jako věnujeme pozornost a nebo i bych řekla, že trochu upozorňujeme tu fyzickou přípravu, ale ta je vlastně spíš taková doplňková, že bych řekla, že vážně celý ten květen věnujeme klidové střelbě, aby jsme vlastně zase si oživili ty základy a měli nějaký základy vlastně na čem stavět pak pro tu sezónu. Takže tak a vlastně od toho května nějak vlastně přesně ty cykly se jakoby opakují, má to určitě nějakou formu, kdy prostě v nějakém období, kdy chodíme jako takové druhy jako posilovny a takové druhy posilovny a spíš vlastně tu vytrvalost jako ano, přesně tu trénujeme pořád a spíš se přidávají ty hodiny a pak samozřejmě no jo, vlastně někdy v tom létě už pak trošku i se do toho dávají ty intenzivnější tréninky, takže vlastně ty hodiny třeba zůstávají, ale nahrazují to trošku vlastně nějaká vyšší zátěž. A vlastně někdy v tom, teďka vlastně, jak začínáme toto období, to poslední podzimní před zimou, tak to jde, teď ještě vlastně přijde nějaká vytrvalost, ale už se to hodně začne specifikovat do těch závodních temp a už aby jsme se adaptovali na tu zimu, no, takže vlastně pak už začne paradoxně trochu ubývat těch hodin zátěže a té vytrvalosti je míň. Takže je to taková klasika, myslím si, že v těch sportech je to takový všechno podobný, no.
Jo. Když jsme u toho tréninku, chtěl bych se ptat, jak to máte zvlášť tréninky na střelbu, zvlášť na běh? Máte tam konkrétně jako trenéra na jednotlivé disciplíny, nebo je to všechno dohromady? Jo, já jsem to vlastně i nedokončila, že s tou střelbou to začínáme se zatížením, střelbu se zatížením začínáme trénovat vlastně někdy od června. A teďka vlastně, teď netuším, jestli už je to 3. rok, už je to dlouho, ale vlastně jenom kluci, muži A, jako vlastně ten tým nebo ta tréninková skupina u nás v reprezentaci v biatlonu, tak mají střeleckého trenéra vlastně Meta Emonce, vlastně medailistu z olympijských her a to, takže ti mají vyložení na střelbu tady specialistů, kdežto jakoby ostatní tréninkové skupiny ne. Ale Mety samozřejmě jako kdykoliv, kdo cokoliv něco potřebuje, tak pomáhá jako komukoliv, prostě vlastně kdo potřebuje nějakou, ale jako vyloženě je zařazen do té skupiny kluků tréninkové. Takže vlastně my specialistů přímo na střelbu nemáme, takže je to takový komplexní. Vlastně trenér je třeba pro naši tréninkovou skupinu je teď trenér jeden, který vlastně rozumí střelbě i běhu, takže je to komplexní. Takže máte to rozdělené na kluky a holky, takže trénuješ s ženskou reprezentací biatlonovou. Neprolíná se to nějak, že byste jezdili zároveň? No, letos, ono se to dost tak rok od roku mění, ale letos je to třeba, tak když to obrazně vlastně vysvětlím, tak teďka jezdí muži a vlastně ta reprezentace dospělých je rozdělená na muže A a muže B a ti vlastně teďka spolu nejezdí, protože muži A teď jezdí na soustředění s ženami a ženy B teďka jezdí vlastně s muži B, takže vlastně ženy jsou taky rozděleny do dvou tréninkových skupin a já teďka právě patřím do těch žen B a jezdíme s klukama B, takže vlastně jsme taková ta B skupina, která jezdí pohromadě a ti Ačkoví jezdí vlastně teďka zase spolu. Mm. Ale dřív to bývalo, že vlastně jezdili kluci zvlášť, holky zvlášť, je to takový, jak kdy. Když jsme u těch Ačkových, Bčkových skupin, tak co se týče těch známých biatlonistů, těch jsi musela potkat během kariéry už několik. A kdo byl za tebe největší sympatiák? Ať už jeden chlap, třeba jedna ženská z nějaké elitní úrovně? No, tak z těch odchovalých, nebo vlastně co už třeba současný biatlon nedělají, tak musím říct, že jsem jako neměla úplně tu čest s nima být, třeba je poznat úplně do detailu a každý den jako s nima trávit čas na soustředí, protože jsem se vlastně ještě s nima nepotkávala, ale určitě Ondra Moravec, tak to je opravdu takovej, to je fakt sympatiák v tom smyslu, že toho chlapa nic nerozhází, ten opravdu jako už chápu prostě tu jeho 100% střelbu, protože ten člověk podle mě nikdy nezvýšil hlas a nikdy ho nic nenaštvalo, je fakt jako, fakt bych řekla pohodář, což si jako pro ten sport určitě hodí. A z holek vlastně jsem taky tak nějak potkávala na soustředních a už vlastně biatlon nedělá, tak určitě Evča Puškarčíková, ta byla taky, to jsem přesně taky nikdy neviděla naštvanou, ta byla pořád s úsměvem na tváři a hrozně fajn. No a vlastně ze současných, tak teď už se s nimi jako potkávám, teď už jsou to moji jako vlastně parťáci, když to tak řeknu, tréninkoví někteří, ale určitě z chlapů Michal Krčmář, ten vím, že nás vždycky, když jsme byli ještě mladí, nebo nějaký dorostenci, tak on vlastně je odchovanec taky Letohradského biatlonového klubu, kde jsem já pak v dorosteneckých a juniorských letech taky nějak účinkovala. Tak vím, že prostě my jsme byli nějací takový malí děti, co dělali biatlon a snažili se to dělat tak nějak, jak mohli a vždycky, když přijel vlastně on na trénink, nebo tady k nám do tohoto hradu, tak bez ohledu na toho, já nevím, na věkovou kategorii nebo postavení, já nevím, prostě zdravil úplně každého, hrozně fajn člověk a byl hrozně kamarádský a přijde mně, že vlastně dokáže ty lidi vtáhnout do toho sportu nebo do té lásky k tomu biatlonu. Jako to je vážně, na něm si toho cením. No a vlastně zase třeba z té profesní stránky, když vyzdvihnu naši jedničku Marketu Davidovou, tak opravdu dost lidí mě třeba říká, že vlastně v televizi třeba na ně nedělá dobrý dojem, nebo tak, že prostě že není třeba tak přátelská jako někdo jiný, nebo třeba jenom ten Michal Krčmář, ale já ji zase vidím z toho pohledu, co jako ty diváci ne. Samozřejmě to je jeden úhel pohledu, ten divácký, ale druhý je ten profesionální, že ten sport vlastně dělá ten sportovec pro sebe a ne pro někoho. Takže
Markéta je opravdu, to je naprosto jako soustředěná holka nebo ženská, která prostě ví, co chce a jde si za tím a vlastně nepotřebuje k tomu nikoho dalšího, nebo nepotřebuje vlastně nějakou... Je vidět, že prostě nebo to není vůbec přesně, to není vůbec o tom, že by ona neměla ráda fanoušky nebo nerada dělala rozhovory do televize, ale prostě jak to říct, no prostě vlastně se nepřetvařuje, tak to říct. To se mi na ní hrozně líbí, že vím, že je prostě taková, jaká je před, já nevím, před kamerou i za ní. Je to prostě jako vážně profesionálka. Takže co tak poslouchám, tak kolektiv v české reprezentaci vypadá jako jedna velká dobrá parta, která funguje. Je to tak? Jo, nebo myslím si, že je to takový vždycky o zvyku. Přijde mně, že když se ty tréninkové skupiny trochu odloučí, že se jako nepotkávají, tak je vždycky pak i nějaký čas, trvá trošku, než si vlastně zase na sebe zvyknou a tak, ale samozřejmě vždycky je to těžký být třeba s někým 3 týdny v kuse, to je jako jasný, obzvlášť třeba, já nevím, v těch jako v holčičích skupinách to bývá samozřejmě těžší, ale to je prostě, nejsou tam žádný nevím, zakotvený nějaký nenávisti, to určitě ne, to prostě, když na sebe štěknem, tak myslím si, že je to další den dobrý, což jako většinou, myslím si, že to není tak, jak vždycky ženský si pamatují všechno do smrti, tak naštěstí to tak u nás není, si myslím, takže... Tak a co se týče těch světových hvězd, máte vůbec třeba šanci potkat se, já nevím, třeba v jídelně před závodama a pokecat si s někým, a nevím, třeba s Vírerovou nebo takhle? No, je pravda, že ten čas, jako je pravda, že s holkama se potkáváme asi víc, to není problém si vlastně s nějakou poukecat takhle na tréninku nebo tak, protože ty časy těch tréninků býváme stejný a vlastně kluci bývají právě vždycky jiný harmonogram, takže třeba získat, nebo já jsem vlastně třeba pro mamku potřebovala získat jako podpis právě bratrů vlastně Bejových, tak to byl vlastně oříšek pro mě, protože vlastně já jsem se opravdu s nimi jako ani nepřišla do styku, že jedině jsem měla šanci se tak nějak potkat, když jsme se vyměňovali na závodech, ale to jako nebudu stát před norskou tou servisní buňkou a čekat, než někdo přijde, takže vlastně to pak jako asi kluci se potkávají víc, no ale spíš jde o to, že vlastně já třeba v tom světovém poháru ještě nejsem tak zaběhla, takže třeba se úplně tady s těma, nevím, elitníma holkama, co jezdí do desítky, se vlastně moc nebavím, nebo spíš ode mě jakoby neosloví, tak já se jen tak, no. Spíš jakoby třeba co znám i z dřívějších let, co se mnou vyrůstali někdo v juniorských kategoriích, tak s těma holkama se asi bavím a tak, ale určitě není problém, myslím si, že kdybych oslovila, tak určitě nebudou nějak odporovat. OK. Tak môžeme prejsť k ďalšej časti. Nás by zaujímalo, či vlastne ty si to už načrtla, že nemáš moc času na nejaké ďalšie športy. Ako trávíš svoj voľný čas, ak nejaký vôbec je? No, já jako přesně, když asi mám volný čas, tak když je vlastně nějak v průběhu akademický rok, tak se snažím něco tak nějak dělat do školy, abych byla vědomitou studentkou. A nejenom jako vlastně, jak by mohlo se jevit nějaký méně inteligentní sportovec, tak, že vlastně se věnuji jenom tomu sportu. A ještě tak, já nevím, když zbývá ještě čas, tak se ráda věnuju jako hudbě, nebo vlastně jsem samouk na kytaru už dlouho a už asi dost dlouho na stejný úrovni, takže jako moc jako čas na to zdokonalování se asi jako není, nebo i ten prostor, že vlastně tu kytaru tahat všude úplně není možný, že třeba když se někam letí, tak samozřejmě to není vůbec možný a občas v těch autech prostě není na to místo a tak, takže všude si to úplně brát nemůžu a jinak jsem dřív prostě vlastně hrála, věnovala se obecně nějaké hudbě a spíš hudebnímu umění, že jsem vlastně odmala chodila na scénický tanec, pak jsem přišla na flétnu, kdy jsem vystřídala zobcovou, altovou a pikolu a to jsem skoro byla vlastně tam absolventském ročníku, takže ale to jsem samozřejmě pak kvůli sportu musela omezit, spíš úplně jako zrušit a pak jsem třeba chodila na klavír, kde pan učitel měl takové jako, to mě fakt vyhovovalo, ale jako benevolentnější nároky na to vlastně moje cvičení, že se prostě nezlobil, když jsem přišla, neuměla jsem to úplně dokonale a tak, takže a klavír jako mám hrozně ráda, ale ten se opravdu brát sebou nedá, takže takže to spíš teďka tak oživuju spíš tou kytarou, no, takže to je spíš takový můj asi největší koníček.
Pekne. A takže v ideálnom scenári, v takom idealistickom svete by si na každý závod vozila hudobné nástroje so sebou, aby si s závodom odreagovala. Je to pravda, že jako to mě opravdu, musím říct, že to je ten opravdu nejúčinnější lék, který mě vždycky pomůže. Ale jako není to vždycky možný, no. Není to vždycky k dispozici. A napadá ma, čo také trebárs odreagovanie, povedzme, že si s nejakými kamoškami zajdeš na dámskú jazdu, trebárs, neviem, na víno, alebo len tak do mesta, je to vôbec možné, alebo to je úplne mimo ten tvoj život? Ne, není to jako úplně mimo, ale je to hrozně vlastně složitý, protože v zimě se to jako nedá hlavně z toho důvodu, nebo v zimě samozřejmě je asi jako nejméně času, ale když už je, tak je to složitý z ohledu nějakého jako zdravotního, takže že se úplně jako s nějakou, nebo s lidí, co jsou trošku jako mimo tu naši sportovní bublinu nebo ty tréninkové skupiny, bychom se jako neměli výdat výjima jako rodiny, protože lítají všude většinou v zimě nějaký chřipky a my se snažíme jako nějak vyvarovat jednak sami a druhak, aby jsme neohrozili vlastně třeba zdraví nebo nějaký třeba nárok na úspěch jako někoho jiného v tom týmu, takže jako tohle je spíš taková trošku jako otázka té solidarity, ale samozřejmě jako mám dobré jako kamarády, s kterými bych se vždycky moc ráda viděla, ale opravdu na to není čas i v tom smyslu, že jak toho mám i jako hodně, nebo vlastně i když už vlastně mám teda čas, tak vlastně pravděpodobně jedu třeba do Brna do té školy a je člověk pak už je hrozně jako vyčerpaný, nebo jako je to určitý relax, ale když pak třeba i musím někam cestovat s tím kamarádem nebo tak, takže je to takový, nebo kamarádkou, tak je to vlastně hrozně náročný a člověk si musí trošku uvědomit, že tady v tomhle ohledu musí být trošku sobec v tom sportu, no, aby prostě bohužel je to taková jako taký odříkání, no, i v tomhle ohledu, ale jako relax to určitě je a když se to povede, tak jsem hrozně ráda. Takže určitě taky se snažím to takhle dělat. Co se týče těch zdravotních opatření, tak zpřísnilo se to po covidu, nebo už to bylo takhle přísné i předtím? Musím říct, že teďka se tomu věnuje úplně jako jiná pozornost, ale jakože vlastně teď už třeba nebyl ani problém covid, jako přesně, že vlastně už člověk i byl naučený s těma rouškama chodit, takže já opravdu teďka i s rouškama v zimě chodím, ať už si jdu někam do obchodu pro něco, nebo spíš i jako nechodím do obchodu, protože člověk, je to vlastně, když nemusím, tak je to vlastně pro mě zbytečný a spíš třeba, když mi někdo může někam skočit, nakoupit, ale samozřejmě, abych ho neobtěžovala, tak je to jako lepší. Takže samozřejmě spíš mi přijde nějaký ty návyky, jako ten covid vlastně v tomuhle hodně pomohl, i když jako teď jdu do obchodu s rouškou, nebo třeba teďka ne, ale třeba v té zimě, tak si jako lidi už jako vždycky, jak jsou všichni vysazení proti tomu covidu, tak si jako klepou na čelo a vždycky mě tak jako odsuzujou, jak prostě proč furt nosím roušku, když ten covid je dávno pryč a nevím co všechno. Takže to mě trošku vadí, ale vlastně musí si to taky člověk poznést, no, takže jo, jako dřív se to, musím říct, opravdu tolik neřešilo, no, jako ne, no, jako některý kluci třeba opravdu měli od trenéra dřív jako nařízený, když byli třeba v těch juniorských letech, že by jako neměli chodit do školy třeba, ale fakt jenom v období té zimy, kdy prostě třeba mají týden, kdy můžou jít do školy, tak opravdu tam fakt nechodili, protože i za ten týden člověk může něco chytit a nemusí jít pak nad vrchol té sezóny, takže i takhle jako to se stávalo a to bylo jediné opatření. Teďka jako po tom covidu už vlastně díky tomu třeba dost často používáme ty roušky a tak, no. A nějakou prevenci samozřejmě doplňku stravy, ale to je jako už i dřív před covidem. Dobro, tak prejdeme k tej ďalšej časti, čo bude Lukášova parketa. A mě teda ještě, když jsme se dotkli té životosprávy, tak by mě zajímalo, jestli máš nějakou guilty pleasure, nebo tu životosprávu držíš na 100%. To bych tak, nebo to jako, když jsem slyším, tak to určitě vztahuju k jídlu, ale no, je to takový, nebo člověk, jako samozřejmě, člověk musí, nebo přijde mně, že spíš to jaro je takový volnější, vždycky, když jako nemusíme, tak musím říct, že na tom jaře úplně nevěnuju 100% pozornost té životosprávě a tak, takže vlastně to je takový jediný období, kdy si člověk může tak nějak povyrazit a pak samozřejmě jo, jako za mě se nic nestane, když je všeho málo, že jo, ale jako když je všeho
nějaký míře, ale samozřejmě celoročně prostě se ten sportovec musí nějakým způsobem myslet na nějaký dlouhodobější, nebo vlastně myslet na to vlastně, co celou dobu dělá, že to prostě dělá už tak dlouho a vlastně čeká do té zimy, tak ať už to vlastně nikdy jako úplně nepolevovat, no. Takže nemáš nějaký třeba mekáč nebo tak, že bys musela aspoň jednou za Ne, měsíc tak se zastavit nebo takhle. to já zrovna úplně nemusím, no. To jako to vím, že to u nás to je, to je u nás jako většinou v tom týmu je to tak jednou za 2 týdny guilty pleasure, že se musíme kač, ale to fakt já třeba úplně nemám k tomu nějaký vztah, takže já když ještě, já nevím, tak jsem spíš asi na to sladký nebo tak, takže no, ale taky úplně vyloženě, že bych si dala čokoládu nebo tabulku čokolády, tak ne, ale možná vlastně to je u nás možná u těch holek takový, jako u nás v biatlonu takový guilty pleasure, možná takový to kafe s tím dortem, bych řekla, no to spíš asi, že prostě jdeme a to je takový fajn, že si vlastně člověk tak nějak pohyazí. Tak jo. Tak přejdeme teda k těm tvým úspěchům. A teďka před 3 týdnama, to bylo zhruba, a jsi se umístila na bronzové příčce na letní mistrovství světa v biatlonu. A změnilo se od té doby něco? No vlastně Nějaká větší přijde, že mediální pozornost nebo tak něco? no možná až na rozhovor s vámi asi ne. Ne, to si dělám srandu, ale jo, spíš jako já to asi takhle nějak nevnímám. Ani si myslím, že se jako nic tak nezměnilo, ale spíš já teď mám na to úplně takový jiný pohled. Hrozně jsem ráda, že se mě to tak nějak podařilo, ať už si může někdo myslet, že to třeba nemá úplně váhu, to letní mistrovství světa, tak pro mě to, jako myslím si, že minimálně naše konkurence tam světová byla, takže to si myslím, že holky vůbec nejsou k zahození, ty naše áčkový, takže určitě poměřovat se s nimi je minimálně dobrý měřítko. A jo, hrozně mě to vlastně pomohlo, protože už zase mě přišla letos ta sezóna tak, nebo vlastně od května už mě přišla zase taková monotónní, přesně jak jsme se bavili i o tom, trošku o tom psychickým jako oživení toho, co vlastně děláme, nebo tak už mě to přišlo. Už jsem trošku se chytala tak nějak těch mantin, jakože jsem spíš hledala ty mantinely, kterých si jako chytit, že vím, že to dělám dobře, nebo že prostě je to vlastně ta práce je taková, že se jako pořád, přišlo mně, že se to nikam neposouvá a jsem ráda, že jsem vlastně zase na těch závodech něco dokázala, aspoň takhle pro sebe jako vyhlídka do té zemi, no. Akorát jsem vlastně jak bezprostředně potom mistrovství světa onemocnila, asi jak byly ty nějaký teplotní výkyvy, nevím, možná jak jsme tam měli fakt vedro a pak jsme přijeli do Česka a tady bylo polovina stupňů, tak jsem vlastně včera dobrala antibiotika, což mě vlastně na 2 týdny teď zastavilo, tak mám teď takový smíšený pocit, protože vlastně se mi vážně podařily ty závody, minimálně ta medaile a teďka vlastně zase takový nějaký trošku laborování se zdravím, ale musím to nějak vyřešit, protože už je minulou sezónu, mě to hodně omezovalo, tady ty nějaký nachlazení a tak, nebo tentokrát to byly i antibiotika, takže do zimy s ním musím něco udělat, no. Uvidíme, jestli změnit nějakou tu imunizaci, nebo tak. Tak to jo. Vzhledem k tomu, že loni byla olympiáda, tak bychom se mohli přesunout na tohle téma. Je olympiáda tvůj největší cíl, největší sen? A jak jsi byla loni daleko od nominace na olympiádu? Tak vlastně jsem začnu tím, jak to bylo loni, to už bylo loni, nebylo to předloni? Je přijde, že... No, jako 22. Zimní... Jo, takhle, jo, jasně. Tak jo, tak to není tak daleko. Jo, já to vlastně beru na ty naše sezóny, takže Jasně. smátla. Jo, no, tam já už asi k tomu, nebo vlastně jsem se k tomu nebo se k tomu nějak už ani nechci vracet, protože vlastně už ani nevím, jak to bylo, ale 100% tam bylo nějaký, myslím si, že ta sezóna právě začala nějak hodně dobře pro mě a vypadalo to všechno fakt jako slibně, že jako bych se tam mohla dostat a pak vlastně já už ani popravdě nevím, já jsem totiž měla tolikrát nějaký vždycky onemocnění úplně v nevhodnou dobu, že teď nemůžu říct, jestli to bylo, ale vím, že tam byl úplně pro mě nějaký pokles jako výkonnosti i dost jako psychický a myslím si, že ke konci sezóny jsem vážně nejezdila na té úrovni, co jsem chtěla, takže a nemyslím si, že to jako zapříčinila ta olympiáda, ale vlastně neodjela jsem na ní, no, že jsem vlastně byla sice v nějaké té širší nominaci, ale vlastně nebyla jsem v tom nejužším výběru. Takže, ale bylo to pro mě takový otazník, jako neměla jsem jistotu, že se tam dostanu, ale bylo by to super, jako kdybych se tam dostala a stejně bych tam měla jakoby v podstatě o tu účast, což je jako
což je jako fajn, jako je to opravdu prestiž tam závodit, ale ještě pak, vždycky jsem se tak jako ukájela tom, že vlastně byl ten covid a že vlastně ty restrikce byly hrozně přísný a vlastně, co mi tam jako děcka vlastně, co byly na olympiádě říkali, tak vážně, že jedli prostě v takových plastových jako boxech, že prostě vážně se nemohli jako skoro bez roušky nikde, nebo jako to nemohli určitě nikde a tak. Ale pak, že jako se to trošku uvolnilo, že to jako bylo nakonec fakt super. No a takže ta olympiáda mě minula, ale úplně mě to vážně tolik nevadí, že ta moje asi vidí na té olympiády v té Itálii je určitě lepší a větší. Si myslím, že vlastně jednak ta destinace, to jako jsem prostě ráda, protože to bude na moje snová Antersilva. Chcel som sa spýtať, či to bude Antersilva, no. Ano, bude a vlastně tam byl i můj první účast na světovém poháře, vlastně to bylo přímo mistrovství světa, takže to je taky taková moje srdcovka, ta Antersilva. Takže to se hrozně těším, hrozně ráda bych tam jela a určitě jako je to takovej ten sportovců sen se tam nějak předvést. Nemyslím si, že jenom zúčastnit, ale i nějak předvést. Super. A přesuneme se teda rovnou na mistrovství světa, což je trochu o kategorii níž, ale furt velká váha. Loni si tam udanila na poslední chvíli, že si nebyla v původní nominaci, jela si tam potom až jako náhradník. Jak to probíhalo? Jo, já vlastně, nebo přesně, jak ještě bych chtěla říct, že jak všichni říkají, že olympiáda je vlastně něco víc než to mistrovství světa, tak prostě asi v jakém, jako záleží na sportu, ale vlastně u nás mně přijde, že prostě vlastně principiálně bych řekla, že to prostě není vůbec jiný závod než jakýkoliv jiný, že vlastně že to naše mistrovství světa je v podstatě úplně stejná konkurence na té olympiádě, na mistrovství světa, takže spíš je to takový jako asi celý nafouklý a všichni se na to jako víc připravují, takže možná asi o to, jako kdo vyladí tu formu na tu olympiádu a má tu olympijskou medaili. Možná je to jako vlastně, jasně, v tom je ta prestiž, ale jinak vlastně mistrovství světa třeba bych až tak úplně níž jako nedávala na laťku, jako u nás v tom biatlonu neposadila níž na tu laťku té důležitosti. A na to mistrovství světa vlastně loni, no to jsem celou sezónu vlastně už od začátku jsem věděla, že, nebo no jak já jsem byla vlastně minulou sezónu tak nějak na hraně toho světového poháru a toho vlastně IBU Cupu, což je no, ta nižší jako soutěž toho světového poháru našeho biatlonového, tak začátek sezóny jsem začala jako vlastně v tom IBU Cupu, kdy jsem ale byla i docela ráda, protože vlastně v tom světovém poháru musí být člověk vážně už na nějaké úrovni, aby si jako zazávodil, protože dost závodů navazuje na další, takže vlastně minimálně sprint a stíhačka. Když člověk se nedostane ze sprintu do stíhačky, tak nezávodí pravděpodobně celý víkend, protože pak třeba na to navazuje štafeta, když se nedostane do stíhačky, tak většinou ani mu nenajdou místo v té štafetě nebo tak. Takže a hromadný závod je jenom pro top 30, vlastně top 30 ze světa, takže je to takový. A ještě teda ten vytrvalostní u nás individuální závod, ten je ten nejdelší a ten samozřejmě může startovat každý na svěťáku, ale ten zase nebývá tak často, takže myslím si, že snad jenom dvakrát za sezónu mimo mistrovství světa nebo tak, takže jsem byla ráda, že jsem si na tom IBU Cupu zazávodila, tam jsem opravdu závodila každý závod a řekla bych, že pak i dost dobře, ale právě mě jako srážely furt ty nemoce. Minulou sezónu jsem jako každý měsíc v té sezóně závodní byla prostě nějakým nachlazením někde doma jako týden taková dost jako, jak to říct, omezená v tom té fyzické v tom udržování jako mezi těma závodama, takže jsem vlastně vždycky ty závody pak šla tak jako z ničeho vlastně, že jsem byla hned po té nemoci a tak nějak v tomhle duchu se táhla prostě celá ta sezóna. A až přišlo přesně na to lámání toho chleba, že přišla ta nominace na mistrovství světa, tak jsem samozřejmě, no byla to prostě přesně takový, byla jsem zase nějaká nemocná, z něčeho se někde sbírala a konečně vím, že na té nominaci, na ty závody, na tom mistrovství světa jsem jako vážně jela dobře, už jako, že jsem se cítila fyzicky dobře, ale prostě mi to nesešlo se střelbou, fakt to bylo prostě takový jako, nemyslím si, že to byl nějaký stres z toho, že je to nominace na mistrovství světa, ale mám takový období vlastně
že jak to je nahoru a dolů asi všude ve sportu, tak to zrovna nevyšlo a nedostala jsem se na to mistrovství světa. Ale vždycky člověk se musí tak nějak jako zaměřit pak na něco jiného, co vlastně v té sezóně ho ještě čeká. Tak už jsem jako byla trošku nastavená jinak, no a samozřejmě pak už jsem se někde připravovala v Novém Městě na Moravě na to, co mělo čekat mě. No a pak mě vlastně zavolali vážně ze dne na den, protože vím, že tam byly nějaký různý nemoce, nebo že Jessica vlastní slova, která se měla účastnit mistrovství světa, tak z důvodu zdravotního, jakože vlastně měla nějaké problémy se zády a nakonec teda vůbec tam snad ani neodjela, takže prostě potřebovali vlastně náhradníci za ní. Takže mě volali a ze dne na den jsem vlastně tam jela a vlastně fakt od té doby, co mě zavolali, tak za den jsem startovala na to mistrovství světa, což bylo jako fajn, ale už tak jsem byla jako podvědomě ve stresu z toho, že je to vážně narychlo a že teprve cestuju někam, kam přijedu v 11, tam se vyspím a další den mám jít závod, vůbec nepřipravená jako tréninkově, nebyla jsem na to vůbec jako zapracovaná řádně a tak, ale bylo takový, že jsem říkala, můžu jenom vlastně překvapit nebo co. A samozřejmě ten první závod se určitě nepovedl, protože to prostě všechno nasvědčovalo tomu, že to nebude dobrý. Takže jsem hnedka v první zatáčce toho závodu prostě spadla a naštěstí jsem teda nic nezlomila nebo tak, ale ten závod ani jsem nestřílela úplně nějak Bůh ví dobře, takže ten závod byl pro mě takový trošku zdrcující. Ale pak jsme měli právě ten individuální závod, kdy se mi to povedlo, to jsem tam teda vlastně nechala jenom 2 terči z 20 a byla myslím 34. něco takového. Takže a vlastně holkám se to nějak úplně střelecky nepovedlo některým, takže jsem vlastně vyšlo z toho, že jsem byla druhá Češka v tom závodě a pak ještě po nějakých takových nominacích jako tréninkových, o takovým tom ujištění těch trenérů, prostě než se jako přesvědčili, tak den před štafetou mě teda oznámili, že i pojedu štafetu a to jsem byla hrozně ráda, to vlastně byla moje první štafeta, takže taky premiéra a myslím si, že to bylo hrozně těžký v ten den, protože nám pršelo a foukalo a bylo to vážně takové, jako že v tom závodě se mohlo stát cokoliv a jsem ráda, že jsme to tak nějak ještě uhráli, ustáli a i jako já samozřejmě neběžela třeba tak dobře jako všechny naše ostatní, nebo moje spolu štafetářky. a, a byli jsme teda nakonec 7, což bylo úplně fajn pro mě, jako úplně cokoliv do 10, nebo už jenom to, že jsem vlastně s nima startovala a povedla se mi střelba, tak to bylo hrozně fajn. OK, super. Příští rok bude mistrovství světa v Novém Městě na Moravě. Je toto ten tvůj největší cíl na nadcházející sezónu? Jo, já bych řekla, že určitě. Už jenom to, že je to mistrovství světa, asi to, že je to v Novém Městě na Moravě, je jenom taková přidaná hodnota, taková třešnička na dortu, tak jo, jako hrozně se o tom mluví už dlouho, ale nějak jsem to jako snažila se nedostat pod kůži, nebo spíš jsem tak nějak ani, jak jsem furt byla něco mezi Svěťákem a Ivo Cupem, tak jsem asi to nějak moc nevnímala, ale teďka určitě budu se na to připravovat a abych tam startovala, protože doma je to vždycky nejlepší. OK, tak držíme palce, věřím, že to vyjde. No, děkuju. Dobre, tak my máme nakoniec pripravenú takú tú anketu, ktorú sa budeme pýtať všetkých našich hostí. Ty si teda prvá, takže budeš mať tú premiéru. Ešte, či máš nejaký jeden zdroj, ktorý by si odporúčala našim poslucháčom na inšpiráciu, povedzme podcasty, videá, knižku, niečo také, čo možno tebe dalo do života strašne moc a čo by si rada predala poslucháčom? No já nevím, nebo tak, když to říct, já nevím úplně, jestli to je nějaký seriál vyložený, nebo film, nebo ne, spíš takhle, nechci to brát jako, že by to byla kniha nebo seriál, tak spíš takový zážitek asi, si můžu říct, že vlastně teď jsem byla v Bratislavě na koncertě Imagine Dragons a vlastně přesně jak já jsem si spíš na tu hudbu, tak to byl opravdu jako můj nějaký sen, nevím, jestli to je jako sen i nějak ostatních lidí, ale hrozně bych jim to doporučila, protože ta kapela je hrozně skvělá a hrozně taková srdečná a vážně to bylo přesně takový, tak nějak, jaký jsem očekávala. Jenom jsem, jako jak tam bylo hodně lidí, tak jsem moc nevěděla přes ty lidi, jak nejsem vyšel z růstu, ale určitě jako, když bude třeba zase v Česku koncert Imagine Dragons, tak rozhodně doporučuji, protože to je opravdu taková moje srdcová záležitost. Super. A na čo si vo svojom živote najpyšnejšia? Asi
To je taky těžký, no. Asi na tu, já nevím, asi na rodinu. Protože vlastně bez nich bych opravdu nedokázala to, co jsem tak nějak už teď dokázala. Neříkám, že je to nějaký světový úspěchy, nemyslím jenom ve sportu, ale vlastně i v mém životě, jako v osobním. Tak určitě si jako bez té podpory bych asi tohle všechno neměla, protože vím, že jsem byla už jako v takových vlastně úskalích toho života, že jsem i nevěděla, jestli pokračovat vůbec s tím sportem nebo ne a jsem hrozně ráda, že ta rodina pro mě to byla a je to takový ten můj základ, co mě vlastně, ta podstata, bych řekla. Jo. A ešte máme dve. Prečo športovať? Proč sportovat? Prevence zdraví. Ne, je to podle mě fajn relax, když se na to člověk, i když je někdo vlastně nesportovně založený typ, tak když se vlastně do toho dostane, třeba překoná takovej ten, nevím, úvodní týden toho, že si jde pravidelně jako cokoliv zasportovat, tak si myslím, že jako každý k tomu tu cestu najde. A hlavně třeba nemusí to být vlastně individuální sport, můžou to být, hlavně hrozně doporučuji vlastně s týmový sporty, to je podle mě nejvíc fajn a hrozná zábava jako socializace, takže jako já třeba mám týmový sporty mnohem radši než jakýkoliv individuální sport. A posledná, čo je tiež k nám taká tá blízka, okrem športu, proč cestovať? Proč? Jo, jakože v souvislosti se sportem. V Ne, jenom proč súvislosti se cestovat. sportem, bez sportu. Jo, proč cestovat? Jak si to vezmeš? Jo, dobře. Proč cestovat? Určitě člověk by měl jako jít i za nějaké svoje hranice. Podle mě totiž často se pak třeba normálně sportující lidi podle mě dostávají i do toho takového toho uh, je to hrozně jako je ten život jakoby zaběhlej a monotónní a vlastně oni prostě ani možná neví, že ty možnosti vlastně jsou, takže jako to cestování pak podle mě hrozně otevírá jako oči všem, jako co vlastně, že neexistuje prostě jenom ten svět toho, a teď nemyslím úplně nějaký orientální, jako až jako strašně daleký země nebo tak, ale hlavně ta kultura a poznávat ty jiný vlastně památky, kulturu obecně těch jiných států, tak vlastně možná i člověk pak víc pochopí ty lidi, nebo vlastně, co se vlastně v tom světě tak nějak děje a to myšlení zjistí, že je úplně jinačí a že vlastně nemůže všechno vztahovat jenom na to, jak by to udělal on. No, a hnedka třeba kritizovat nebo tak. Takže za mě určitě příroda, kultura a to sociálno. Takže moc krát děkujeme za všechno. Budem rádi, když zůstaneme nějak v kontaktu a hlavně ti budeme držet palce. Dobře, děkuji moc.